nenáviděli, já jsem ho měla všude možně zablokovanýho a tak a nebavili jsme se, protože to byl trošku jako náročnější a my jsme začali bavit po 8 měsících. Celkem jsme si popovídali, prostě dali jsme si takový feedback ohledně toho vztahu, řekli jsme si co a jak, kdo co udělal co špatně a v klidu už prostě bez žádných emocí, bez žádných citů hlavně, tak jsme si prostě na rovinu řekli hrozně moc věcí. Tak mě řekl na rovinu, že po tom rozchodu i všem měl problémy a že když viděl jednu slečnu, která byla taky prostě jako mentálně nějak nestabilní a tak si říkal, že jako, že jo, to může fixnout takhle a potom mu došlo, že to není dobrý nápad. No, řekl se, že se ponaučil a že když vidí mentálně nestabilní modrovlasou ženu, tak už ji nechá bejt. Takže to bylo v něho milé a velice příjemné. A když jsem mu řekla, že už jsem mentálně stabilní, tak jsem dostala aspoň pochvalu. Takže, ej, nešipujte mě. Ero, takže mám pravdu, jo? Jinak by co se teda udělala na jídlo? Nevidím žádnou změnu. Ne, ale Gerda, oproti tomu, co jsem byla jako 16, tak něco hroznýho, jako no. Mentálně nestabilní ženy jsou nejlepší. Nesouhlasím. Fakt, nesouhlasím. Upřímně, já sama nemám ráda takový ten záchranářský reflex. Protože hodně častokrát lidi, kteří mají záchranářský reflex, tak oni sami to nemají v hlavě v pořádku. Snaží se prostě spravit někoho a meanwhile by měli spravit sebe, jako. Mrti na IG, ale bacha na display, případně monitor. Ukaž. Do food pornumky, dobře, mrknu, počkej. Já ještě kouknu na toho Evila. Hele, Evile, náhodou. Evile, jako, já bych ti jako řekla pár věcí, jako co já moc nemusím, ale jakože nejseš úplně můj typ. Máš hezký oči, ale Evile, to bych dala na takový jako 7 z 10. Takže žádný minusový body, jo. Jakože, halo. Takže tě někam s těma minusovýma bodama, jo. To je, trošku sebevědomí si najdi, aspoň. Povídej, jinak jedno modrý a jedno zelený. Ty jsi dělá topinky nebo toasty? To jsou, nebo nevím, to topinky, nebo to máš osmahlutý. Takže to vínečko k tomu a hermelínek, sýr, chůšička. OK, dobrou chuť. Bibi dobrou chuť přeji. Po x letech má Bibi hlad a jde si dělat fancy večů ještě s tím vínečkem. Toasty is, OK. Nice. Krásný. Tak to dobrou chuť. Jakože můžu potvrdit, ano. Většinou lidi, co mají záchranářský reflex, tak sami jako potřebují zachránit sami sebe, no. Lidi, co mají záchranářský reflex, jsou sami trochu... To celkem dost vysvětluje. Co pak, Ivle? Co pak? Model bych babičky. Říká si nejžhavější babička svým vrstevnicím radí, jak být sexy a v kondici. No ale taky kolik plastik tam je? Však to kolik tam má plastik? Lukáši, aspoň nějaký standardy, ne? Má hezkou kočku. Ale jako má hezký oči aj. Ta Lukáš, to nemyslíš vážně, ne? A tak Ivle, já moc nemusím lidi jako svou sama, jakože ty máš takový ten viking vibe trošku. Jako je to hezký, nevadí mi to. Jakože dokážu ocenit, že jako, že vypadáš dobře. Ale není to úplně můj typ, no. ale jako hezky, jako... Ještě žádný minusový body, prosím tě. Celkem sedí, drobátko, ale jen trochu. Já bez toho vypadám tak na 5, jo, jako a to chápu. Ne, jakože já dokážu ocenit, jako muže, co má vousy, jako když mu to sluší. Jakože, když mu sluší ty vousy, tak jo. Ale jakože já mám celkově takovej ten spíš, jako můj typ je takhle jako trošku mladší. Jakože vypadá na mladší takhle. Já jsou sama. Ne, ty kotlety byly hrozný. A mě si sluší. Jo, to by jo. Baby face type, jo, trošku, no.
Radši vousy nebo holá tvář a viditelný náznak druhé brady. Tak já mám taky druhou bradu většinou času. Luky. Jako toho se bych asi nehodnotila, ale Luky, u tebe asi ty vousy taky jsou lepší. Tebe taky vysluší takhle ty vousy. Ale prostě jako hrozný problém, že jak mě se líbí prostě jako babyface, no prostě jako mladší, tak já potom, mně se nikdo nelíbí, mimo okolí vůbec, a potom jdu do školy a my tam prostě pod námi jako patra, tak jsou tam středoškoláci, že jo. Děkuji moc za followvík, Monkey. Pod náma jsou tam jako pod patrama, tak jsou tam jako středoškoláci. A nejenom tam vidím nějakýho 16letýho klučíka. Loví zajíčky, nelovím. A potom tam vidím nějakýho 16letýho klučíka a říkám si, tady je hezký. Tak ještě na IG. No jistě, halo, já už nelovím. Už jsem si řekla, že to tady má cena. Blasted in 4K. A i bez těch fousů to vypadá dobře. Ivle, takže jako žádný takový, že prostě minusej body. Chápu, proč se na tebe ty 16 kiloví, protože mají daddy issues. Pardon, ale jo. Jako, já baby face, ale jsem orangután. Hlavně, jako promiň, kurva, já ti to prostě musela říct. Já jsem to moc hrozně upřímná a jakože, když jsem poslal do těch foteček tu fotku, tak já jsem ti to musela říct, že prostě vypadáš jako orangután. Pardon, prostě.